Ahoj, vítejte u další epizody Cesty investora. Dneska bude trošku taková netradiční epizoda. Jak už jste asi vytušili z thumbnailu, video jsem věnoval tématu Wall Street Bets a proslulý válce retailů versus fondy. Původně jsem měl připravený jiný téma, tohle měl být takový jenom komentář v úvodu, nicméně jak jsem se rozmýšlel, co všechno chci k tomu říct, tak jsem tak nějak došel k tomu, že to zabere asi celý video. Dáme si teda dneska portfolio update, protože jsem dělal 3 nový nákupy a potom se podíváme na to, jestli skutečně jsme uprostřed války, nebo jde jenom o další novinářskou bublinu. Vím, že už jste to viděli aspoň 100krát, jelikož každý youtuber o tom udělal video a každý noviny už o tom napsali, nicméně si myslím, že mám na to trošku odlišný pohled, zároveň máme spoustu nových informací, takže doufám, že vám to dneska poskytne nějakou další zajímavou perspektivu, nad kterou se zamyslet. První ale pojďme na to portfolio. Za poslední 14 dní jsem udělal 3 nákupy. Jak jsem říkal, poslední dobou je docela těžký hledat příležitosti. Naštěstí jsem zaznamenal docela slušný dip v healthcare akcích, který jsem sledoval, takže jsem tam hned něco šoupnul. První je společnost Merck, kterou už vlastním poměrně dlouho. Jak přišel nový rok, spoustu analytiků začalo dávat nový odhady a Merck byl jeden z těch, co ho dostali snížený. Dle článku na Seeking Alpha je důvodem nedostatek krátkodobých prospektů, což mě jako dlouhodobýho investora moc nezajímá. Fundamentálně se nic moc nezměnilo, finančně jsou pořád na tom skvěle, jenom se neočekává žádná bomba na rok 2021. Společnost má maximální bezpečnost dividendy dle Simplicity Dividends, 11% průměrný růst, 3,5% yield, je to megacap, takže šup do košíku. Druhá společnost je Pfizer, o té už jsem tady mluvil taky hodně, primárně když byla na tom svém vrcholu nedávno a tam mi přesně vadilo, že je na tom vrcholu. Odtamtud už spadla téměř 20%, takže jsem si říkal, že by mohl být docela dobrý čas nastartovat svoji pozici. Na tuhle společnost nemám ani žádnou cílovou cenu, beru to stejně jako ten Merck jako jednu z těch dlouhodobých dividendových držáků, takže nic extra zajímavého. Bezpečnost dividendy je trošku menší, nicméně i tahle společnost ji umí docela hezky a pravidelně zvyšovat. A jelikož healthcare sektor považuji obecně za jeden z lepších na příští období, tak jsem ji prostě chtěl mít v portfoliu. Třetí společnost bude asi nejzajímavější, jelikož na ní byla poměrně velká korekce a spoustu z vás mi na základě toho psalo, co se děje. Tušíte správně, jde o společnost eHealth. Co se teda stalo? Cena se propadla o téměř 50%. Samozřejmě se s jistotou nedá říct důvod, ale s největší pravděpodobností to bylo nějak takhle. Vyšly odhadované finanční výsledky, které nebyly dle očekávání. Byly horší docela o dost. Na základě téhle zprávy Sell-Side Analytic, to jsou takový ty, co vždycky udělají analýzu a dávají takový ty doporučení na cílovou cenu v následujících 12 měsících, tak ten snížil svůj target na rok 2021 z nějakých $100 asi na 45. Společnost prostě roste pomalejc, než si původně myslel. To způsobilo, že několik větších hráčů pravděpodobně opustilo nebo výrazně snížilo svoji pozici ve společnosti. Pokud jste si udělali analýzu, nějaký vlastní průzkum, tak určitě víte, že společnost eHealth není až tolik populární u retail investorů, který většinou jdou po nějakým tom příběhu. Naopak je extrémně populární u hedge fondů, který zajímá víc třeba ta finanční stabilita. Problém je v tom, že ty hedge fondy mají oproti malému investorovi takovej dost mechanický přístup. Mně je třeba jedno, že místo roku budu čekat na těch $100 dva nebo i tři roky. Fondů to ale jedno není. Oni jedou čistě na performance a když se ukáže společnost, která jim ty peníze vydělá o měsíc dřív, tak je tam prostě přesunou. Proč by taky ne, že jo? Proto je tak riskantní investovat do společností s nízkou kapitalizací. eHealth má kapitalizaci 1,5 miliardy dolarů. To je víc než 100krát míň než třeba ten Merck, u kterého se stala podobná událost. Analytics snížil odhad. Není teda asi tak překvapivý, že víc klesla, že jo? Nižší market cap prostě znamená vyšší volatilitu, ať už to je směrem nahoru nebo dolů. S tím prostě všichni musí počítat. Musíte pochopit, že u růstových akcí je úplně běžný, že se sníží odhad a ta společnost se propadne, protože už to pro někoho není tak atraktivní, jak původně čekal. Každopádně fundamentálně se na společnosti, pokud vím, nic nezměnilo, o žádném průšvihu, kromě toho, že v tomhle roce pomalejc poroste, nevím, takže jsem hold musel přikoupit za levno další akcie. Cena už se trošku spravila, takže aktuálně jsem v mínusu jenom nějakých 10%. Pro mě super příležitost. Celkově teda portfolio dělá $14,676 s ročním příjmem okolo $480, protože tady nejsou započítané některé akcie, jako například to Momo. Dividendový výnos bude tuším okolo 4%, nevím proč SimpliSafe Dividends nepočítá yield z nákupních cen, to je trošku škoda.
Růst je v průměru 4,5%, což je na dividendovou růstovou strategii málo, ale to je doufám způsobený rezervama, který si firmy teďka musí vytvářet. Takže všechno podle mě jde zatím podle plánu. Pojďme na hlavní téma. První si pro kontext dejme rychlý opáčko základních pojmů, kdyby tu byli nějaký nováčci. Za prvý, co je to short? Jednoduše, shortování je obchodní strategie pro spekulaci na pokles ceny. Když si myslíte, že akcie Facebooku třeba půjdou dolů, ale nevlastníte žádný, který byste mohli prodat, máte možnost na tuhle svoji spekulaci reagovat tím, že si od někoho akcie půjčíte, no a ty prodáte. Zisk pak vznikne tím, že vy si třeba na $10 půjčíte 10 akcí, prodáte je za $100 a když klesne cena na $5, tak je za 50 zpátky nakoupíte a vrátíte tomu, kdo vám je půjčil. Stejně to platí i obráceně, kdyby to od těch $10, kde jste to prodali, šlo nahoru, budete nucený je koupit za víc, abyste mohli ty akcie vrátit tomu, kdo vám je půjčil, a tak realizujete ztrátu. Důvod, proč tuhle strategii tady nikomu nedoporučuji, je to, že zahrnuje půjčování. Cokoliv, co zahrnuje půjčování, je problém, protože vás to může dostat do mínusu. To platí pro všechno, nejenom pro akcie. Když v bouračce zlikvidujete svoje vlastní auto, tak jste prostě bez auta. Když ale zlikvidujete auto svýho kámoše, tak nejenom, že jste bez auta, ale kamarád po vás bude chtít to auto zpátky, že jo? Teď co je to ten short squeeze? Jednoduše, když máte otevřenou tu short pozici, cena půjde nahoru, tak přijde bod, kdy už vaše tolerance k riziku nesnese tu ztrátu a budete teda muset tu pozici uzavřít. Jak jsme si před chvílí vysvětlili, tak uzavřít tu short pozici znamená nakoupit ty akcie za dráž a vrátit je někomu, kdo je původně držel. Short squeeze je velice vzácná událost, kdy vznikne takovej tlak na růst ceny, že zapříčiní uzavření velkého množství těchto short pozic. Jak se postupně zavírají, nakupuje se víc a víc akcí, což donutí zase víc a víc shortů k uzavření a takhle to furt jede do kolečka. Může to tak způsobit ten raketový růst, který jsme viděli právě v téhle události. Tady si dáme varování číslo 1, protože na základě těchto událostí, které se teď odehrály, si myslím, že bude vznikat tuna článků, názorů a analýz, které budou předpovídat, na který další akci uvidíme short squeeze. Nenechte se zmást a zmanipulovat, short squeeze je opravdu super vzácná záležitost a určitě to není něco, co by na trhu bylo běžný a mohli jste si to přečíst v nějaký obyčejný analýze na internetu. Já vím, že podobný pohyb se teď stal v rámci toho rušna na víc akcích, například titul AMC, ale už právě kvůli tomu si myslím, že si na to dají extra všichni pozor a jen tak podobné věci zase neuvidíme. Co se teda vlastně stalo? Na Redditu Wall Street Bets, což je subforum těch největších gamblerů a bláznů ve světě investování, vyšla 5 měsíců zpátky analýza na společnost GameStop. GameStop je firma, co vlastní síť obchodu s hrama, něco jako je u nás JRCčko. Na první pohled výborný satirický kousek začínající větou Sup Gamblers se po chvilce čtení podle mě promění v brilliantní analýzu. Ten gambler, co tahle příspěvek postnul, tady sumarizuje jak kvalitativní stránku, kde poukazuje na to, že přes ten přesun do online prodeje her byly ty obchody v plusu, vydělávaly před koronou, taky tady poukazuje na to, že se blíží vydání nový generace konzolí herních, který nejenom, že budou mít a pořád podporovat fyzické disky, budou taky podporovat i všechny hry z předchozí generace. To znamená, že všechen ten sortiment, co GameStop má, tak se bude prodávat vesele dál. Dalším zajímavým bodem jsou nákupy, které začaly dělat známí aktivní investoři, jako je například Ryan Cohen nebo Michael Burry. Nezůstal u kvalitativní stránky a šel i do kvantitativní, kde regulárně spočítal likviditu těch akcí na trhu, počty těch shortů, což v té době bylo okolo 99%, ale jak už možná víte, tak tu hranici překročilo a vrcholilo to snad někde až na 140% short interestu, což je naprostej bizár a těžko se vysvětluje, jak tomu vůbec může dojít. Respektive víme, jak tomu technicky došlo, ale je to prostě divný pochybení těch fondů, co to shortovali, nevím, jestli si toho nevšimli nebo jim to přišlo v pořádku, to se asi teďka bude blbě zjišťovat. Takže tohle všechno sesumarizovaný do postu o sázce na short squeeze proti fondům, co spekulujou na pokles. Já jsem tu analýzu čet celou a musím říct, že je to fakt něco a kdo by měl zájem, doporučuji si ji taky přečíst, já nechám klidně link v popisku videa. Kdybych ji viděl před 5 měsícema, kdy to fakt vyšlo, tak bych možná i něco koupil. Vemte si, že tady čtete analýzu na firmu, co prodává hry a vidíte pozitivní cashflow před koronou těch prodejen, vidíte nový konzole na obzoru, který budou mít ještě k tomu podporu starých her,
Do toho všichni víme, že když ostatní prodávají, tak máme nakupovat, že jo? No a hele, na té stejné společnosti, o které teď mluvíme, se prodává 140% všech akcí. Boom. S analýzou očividně souhlasilo spoustu dalších členů toho fóra a skutečně se jim to nakonec podařilo tuhle lavinu spustit. Teď je ale důležitý, co přišlo dál, protože spustit to je tady podle mýho názoru dost klíčový slovo. Potom, co se celá akce rozjela, tak převzali podle mě příběh dvě nové entity. První jsou média a druhý jsou smart money, primárně se angažující v činnosti zvaný high frequency trading. Pro ty, co neví, tak high frequency trading je způsob obchodování, kde využíváte počítačový algoritmy k uskutečnění vysokého množství obchodů v řádu milisekund. To je věc, kterou právě různý ty fondy využívají a funguje to tak, že oni pomocí těch algoritmů nebo třeba i umělý inteligence brzo identifikují nějaký trend a ten uměle prodlužují, dokud to jde, a zatím vydělávají na těchto miniaturních obchodech. Potom tu jsou ty média, který se samozřejmě chytnuli titulku Retail versus fondy rovná se investiční Armageddon. Co teda začalo jako dobrá analýza, dobrý trade, který využil nepozornosti fondu s short pozicema, se nafouklo do obrovských rozměrů, který nikdo nečekal. Jo, ten trade se povedl. Short fondy, jako je Melvin Capital, ztratili spoustu peněz. Chápu to nadšení a co to reprezentuje, to se nebojte, ale pojďme se podívat na celkový obrázek. Vždycky se dívejte na celkový obrázek. Je ten příběh skutečně o retailu versus fondy? Myslíte si, že ostatní fondy nenakupovaly? Myslíte si, že tím, že se ten short squeeze uskutečnil, tak to znamená, že běžní investoři vyhráli? Já jsem přesvědčený, že retail versus fondy to přestalo být hned po prvním spajku ceny. Jakmile celá událost nabrala jenom trošku trakci, začalo to být o tom, že ostatní fondy zaregistrovaly to momentum, začaly ho tradovat a tak boostovat ten trend, zatímco média naháněly víc a víc obětí, co se do téhle války v uvozovkách zapojí. GameStop od zveřejnění toho postu na Wall Street Bets k vrcholu, kam až to dolezlo, udělal skoro 9000%. Víte, jak funguje nabídka a poptávka, ne? To, že se cena dostala na $400 a výš, znamená, že o ty akcie za $399 byl moc velký zájem. A kdo si myslíte, že za těch $399 nakupoval? To fórum Wall Street Bets vyrostlo v rámci téhle kampaně asi o 7 milionů členů. A to ani zdaleka ne všichni, kdo se na tom nakupování podíleli, nevědí, co Wall Street Bets ani je. Amatérský investoři, ten retail, o kterém se celou dobu bavíme, jsou ty, kdo budou na konci realizovat ty ztráty a držet ty akcie v mínusu. Můžete vsadit trenky na to, že většinu zisku stejně opět schrábnou smart money. Když se podíváme na ten graf, tak tahle spodní část je pravděpodobně to, o čem mluvil ten frér, co udělal analýzu na Wall Street Bets. Tahle horní část je opět podle mě transfer od chudých k bohatým. V rámci toho postu, té analýzy, slibuje ten týpek, že ta cena po tom short squeezeu zůstane nahoře. Víte, co je ale vtipný? On má vlastně pravdu. Musíte si uvědomit, jaká ta situace byla, když to psal. V té době byla cena za akcie GameStopu totiž kolem $6. Jeho spekulace podle mě mířila někam k 30 až $50 možná, což by se i tak blížilo prostě stovkám procent. Myslíte si, že čekal, že to udělá 9000%? To, že se cena ustálí v tomhle rozmezí těch 30 až $50, je podle mě dost pravděpodobný. To už ale nikdo neřekl těm lidem, co kupovali za 200, za 300, za 400 a tak dále. No a tím se dostáváme k oblíbené části. Zastavení tradování. Pokračování tohohle příběhu je v tom, že zrovna když se ty fondy, co byly ve ztrátě, začaly zpamatovávat a zjistili, že jsou v high, tak Robinhood a další brokeři začali blokovat nákupy. To znamená, že přešli do sell-only modu, kdy když ty akcie už vlastníte, tak je můžete prodat a realizovat zisk, nemůžete už ale žádný přikupovat. Možná si teď říkáte, že to vlastně není až tak hrozný, že jo, zablokovat ty nákupy. Ty, co si už nakoupili dřív, tak ty to prostě můžou prodat, realizovat svůj zisk, poplácat se po zádech a noví lidi za tu drahou cenu nakupovat nepustíme, takže je vlastně chráníme, že jo. No, bohužel to není tak jednoduchý. Většina lidí, co se totiž na téhle spekulaci na ten růst podíleli, tak to dělali pomocí takzvaných opcí, options trading. To je nástroj, který vám umožní spekulovat na cenu tím způsobem, že si koupíte právo na určitou cenu. A to právo pak můžete nebo nemusíte využít k nákupu nebo prodeji. Tyhle lidi teda měli nakoupený tyhle opce, u kterých se realizuje zisk tím, že to právo využijou a spustí si nákupní příkaz za tu danou cenu. To ale nemohli, protože nákupy byly vypnutý.
Tím vznikla okamžitě teorie o manipulaci trhu, kdy se brokři postavili na stranu fondů a takhle, jako vždycky, podělali malí investory. To je samozřejmě ještě umocněný tím, že v čele je Robinhood, který se celou dobu prezentuje, jakože je na straně retailu. Robinhood, že jo, krade bohatým, dává chudým a tak dále a tak dále. Situace opět není tak jednoduchá, jak se zdá. Brokři totiž podléhají regulacím. Jedna z těchto regulací je, že musí mít určitý procento záložních peněz na pokrytí těchto pákových nástrojů. Naprosto standardní věc, která funguje celou dobu, a je to něco podobného, jako třeba když banka půjčuje peníze. Taky to není tak, že když si půjčíte od banky peníze, tak ona jde do nějakého velkého trezoru a vyndá je a dá vám je. Funguje to tak, že vám je prostě připíše na účet, s tím, že se v daném období vykrátí s někým, kdo je zase bude vracet. Má nastavený určitý procento od České národní banky, který musí držet jako rezervu a tím to hasne. Problém tady je, že díky tomu výbuchu v médiích se strašně velké množství lidí začalo angažovat a tradovat tyhle akcie. Představte si, že by najednou do banky přišlo 5 milionů lidí a zažádalo o půjčku. Nevím, jestli by to zvládla všechno obsloužit, nebo by pozastavila na pár dnů půjčování, každopádně Robinhood to nezvládl. To procento, který byly regulacema nucený mít na pokrytí všech těch obchodů, neměli, a proto byli donucený dočasně to pozastavit. Zároveň zdaleka nebyli sami. Těch brokerů bylo spoustu, dokonce i Interactive Brokers, který je považovaný jako jeden z nejlepších a nejspolehlivějších brokerů v Evropě, to taky na nějaký čas pozastavil. Samozřejmě je nechci obhajovat. To, aby si firma selektovala, co můžeme a co nemůžeme kupovat, je samozřejmě špatně, je to nepřípustný a rozhodně by měli takovouhle situaci nějak řešit a být na to připravení. Není to totiž poprvé, co jsme viděli takovýhle rapidní růst objemu. Jenom poukazuju na to, že konspirační teorie, že to celý je domluvený a zmanipulovaný, taky není asi úplně správná. Aktuálně se teda řeší, jaký celá tahle akce bude mít dopad. Půjde SEC po lidech z Wall Street Bets? Nebo půjde po brokerech, který zastavili obchodování? Já jsem četl nějaký extrémní názory, že by tyhle lidi mohli klidně jít do basy, ale upřímně si myslím, že to nebude tak horký. Obecně se ví, že SEC při svém vyšetřování sleduje tok peněz. Bude je teda zajímat, kdo na tom nejvíc vydělal. Jelikož Wall Street Bets není nějaká centralizovaná organizace, která by celou tu akci zastřešila, ale v podstatě jenom spoustu individuálů, kteří si vyzdíleli nějaký nápad na nějakém fóru. Nemyslím si teda, že by někdo z nich měl jít sedět. Stejně tak si nemyslím, že ve finále budou mít nějaký velký postih ty brokři, protože oni se budou stavit za to, že měli jednoduše na výběr mezi nedodržením regulace, což nevím, jestli ani jde, anebo insolvencí. Pokud jde o ten tok peněz, tak jak jsem říkal před chvílí, většina bude podle mě roztroušená ve fondech, který si všimli včas téhle reakce a tohle momentum celý protradovali po cestě nahoru a pak i po cestě dolů. Když to teda shrnu, tak musím říct, že bylo docela zábavný celou tu akci sledovat zpovzdálí. Myslím si, že si konečně lidi uvědomějí, že ty informace jsou dneska dostupné všem a že není důvod, aby individuální investor nemohl přijít s dobrou analýzou, s dobrým nápadem. To know-how a ty data už dneska není exkluzivní jenom těm bohatým a my máme konečně šanci se do toho pustit. Musím říct, že obzvlášť jsem si užil všechny ty rozhovory na CNBC, kde vytřeštění moderátoři nemůžou absolutně pochopit, jak ty dumb money můžou takhle obehrát fond. Nebylo to štěstí. Individuálové můžou dělat analýzu, stejně jako ji dělá nějaký individuál, co pracuje pro fond. Přečtěte si ten post z Wall Street Bets a uvidíte sami. Tohle je sumář mých myšlenek, doufám, že se nikdo z vás do toho nenamočil a jako vždy všechny tyhle názory s váma klidně prodiskutuju dole v komentářích. Jinak se nezapomeňte přihlásit k odběru a uvidíme se za týden. Čau!